Divočák. Čo tam pustí? Zdravím všechny lidi, kde vám dá hrát. Chci vám teďka povědět, jak se to vlastně má. Je to tak, že už je mi to všechno jedno. Matika, fyzika, máš za pěti si sednout, YX na druhou a opakovat látku, nemít omluvenku a falšovat svou matku, tuhle pecku v lavici napsal jsem. Zdravím všechny lidi z 9. A, už není nuda. Není nuda, co? Dobre, pouličný rap. Ja už nikde, že raz ikes. Čo je ale fut... Absolutne. 1-0 CZ, počkaj, akže 1-0? Však tam bol aj oný Grznár. To už je minimálne 3-0. To bylo domluvené? Myslíš? Myslíš by tak odtrhol ten rozhlas kvôli pesničky nejakej?